OK lidi, takže já vás vítám u dalšího chillu ze hry Shakes and Fidget. A tentokrát to bude splachování. Takže jsme na světu 22, kde si budeme splachovat. My si nedáme dneska žádný kurzor, nic. Prostě jen to tady šibalcky spláchneme, takže dáme si vecko. Hodíme tam epic zbraň a... No, padá nám naštěstí. Jo, tak to můžeme asi vyhodit. A my teda spláchnem. Já se teda asi nebudu dívat. Takže já si asi zakryju oči. A... Zmáčknu to. Teď na to se nájde. Dobrý, takže 3, 2, 1, teď. Už jde to padlo, já to ještě nevím, já to budu vědět teď. Tak teď vůbec nevím, co mi padlo. Myslím, že tohle. Že bych to tady neměl. Teď pak netuším. Jo. Ještě jsem chtěl říct jednu věc. To je jako víc splachování a informační videjko. Že budu, v sobotu by měl být první let's play s youtuberem, prostě budu tady mít prvního hosta, takže myslím, že se máte na co těšit a já se s váma lidičky do té doby loučím a u dalšího sobotního videjka na viděnou lidi, takže zdárec, lajkujte, komentujte, odebírejte můj channel, protože to fakt bude stát za to. Takže zatím zdárec.